Ahoj všichni, vítejte na našem kanále. Dneska to bude maličko jiný. Místo jednoho produktu, jich tady vidíte asi 13, možná 15. Jak už jsem avizoval dřív na Instagramu a na Facebooku, přidali jsme značku španělských nožů, jmenuje se Hydra Knives a dneska si ji představíme. Nož po noži, kousek po kousku, všechno si pěkně řekneme. Jdeme na to. Pojďme se podívat na ty nože, ale začněme trošičku jinak, začněme u té značky, jelikož Hydra Knives nejsou na tom trhu tak dlouho. V roce 2014 se rozhodli, že se trhnou od jednoho španělského výrobce z oblasti Albacete. Možná to tam znáte, je tam opravdu spoustu výrobců nožů. Oni se od něj trhli, jelikož se jim nelíbilo, jak to dělají, nelíbilo se jim, že používají staré materiály, nelíbilo se jim úplně, že tomu nedodávají žádný takový ty moderní vzhledy a tak dál, takže se trhli a udělali svoji společnost Hydra Knives a jejich prvním nožem byl nůž Buzzard. Na ten se tady taky podíváme, ale samozřejmě se budeme věnovat každému jednomu noži zvlášť. Co já si osobně myslím o téhle značce? Komunikoval jsem s nima, líbí se mi jejich přístup, je tady celoživotní záruka, což je paráda. Máme tady samozřejmě různé tvary nožů, máme tady různé materiály a různé využití. Nejdříve pojďme se podívat na to, jakým způsobem je ten nůž zabalený. Vy ho dostanete v pěkné krabičce, která má ještě takový papírový přebal, ten stáhnete a otevřete to, abyste se mohli podívat, co jste vlastně uvnitř dostali. Ty krabičky jsou fantastický, já vím, že tady často mluvím o krabičkách a často to ty lidi nezajímá, nicméně líbí se mi, když je tomu dodaný trošku moderní vzhled. Ty nože stojí od 2000 po 5000, takže je potřeba, aby ten unboxing, aby zkrátka to rozbalování tady bylo taky na úrovni. Takže tady super, že mám pěknou krabičku na magnety, otevřu si ji a pod tím mám takovejhle papírový záslep, ten musím roztrhnout, abych věděl, že jsem první, kdo se na ten nůž kouká, a pod tím už potom konkrétně leží vlastně ten nůž jako takovej. Když si to odklopím, zjistím, že dostanu nákrčník, dneska nákrčníky jsou určitě potřeba, se mnou souhlasíte, dostanu k tomu do barvy Paracord, abych si to mohl protáhnout, někde zavěsit. Dostanu samozřejmě pouzdro, ty jsou pěkný, kydexový, nechám si ho venku, abychom si tady o něm něco řekli ještě dál. Dostanu k tomu různé nálepky, dostanu k tomu samozřejmě nášivku na rameno, abych si mohl dát. A dostanu k tomu takový certifikát kvality, což je vlastně rozřezaný papír tím nožem, abyste viděli, že ten nůž je opravdu ostrej. Tak, balení si můžeme dát stranou a pojďme se podívat na ta pouzdra. Pouzdra jsou kombinací kydexu a nylonu. Kydexový pouzdro, máme tady takovýhle prvek, kterým vy si můžete určovat tu hustou pouzdra, jak moc ten nůž v tom bude držet. Takže když to posunu úplně dolů a utáhnu, to pouzdro bude volnější, pak ho dám nahoru, tenhle prvek, a to pouzdro drží ten nůž mnohem víc sevřeně, takže to jen tak z toho nevytáhnete. Například každý to má rád zkrátka trošičku jinak. Ty pouzdra jsou hezky udělaný, mají pěkný design, pěkně laserem vyřezaný. A co se mi líbí, tak je ten prvek, je to vlastně nylonový závěs, který je na tom kydexovém prvku jako takovým. Díky tomu to s váma bude hezky fungovat, není to nic úplně pevného, ať už budete chtít, můžete si vzít ten nylonový prvek, respektive kydexový prvek a přehodit se na druhou stranu, takže praváci nebo leváci, ten nůž je oboustranný, to pouzdro jako takový je oboustranný, takže úplně super. Co se týče technologií použitých, samozřejmě řezání laserem, CNC a tak dál, co se týče kalení, tak tady máme kryokalení, to znamená, že během toho kalení se ten nůž, ta čepel jako taková vystaví opravdu velice nízkým teplotám, které jsou až někde kolem minus 250 stupňů Celsia, aby zkrátka ta tvrdost toho materiálu a ten výsledný matroš jako takovej byl co nejtvrdší, co nejkvalitnější. Díky tomu samozřejmě se dosahuje poměrně dobrých tvrdostí u materiálů, které jsou naprosto perfektní. Máme tady Sleipner, N690, D2 a tak dál. Ale na to se podíváme teďka. Pojďme začít u toho nejmenšího modelu, což je model Buzzard neboli Káně. Máme ho ve 4 různých provedeních, buď to černý nebo standardní stříbrný. A buď to s hnědým pouzdrem, anebo s černým pouzdrem. Můžete si vybrat ať už takovou nebo takovou variantu. Ten nůž mám zhruba 2 měsíce, používám ho, starám se o něj, je to takový utility knife, moc se mi líbí, jakým způsobem je to udělaný. Máte tady vlastně průvlek na prst, takže je to takový karambit style, ale je to samozřejmě i svým způsobem multifunkční nástroj. Tady nahoře máte prostor pro křesadlo, tady máte 6stranný hex, tam si můžete dát klidně bit. Mimochodem společnost Hydra
k tomu dodává i takový malý, pěkný držáky na bity. Moc se mi líbí, jakým způsobem to tady mají udělaný. Prakticky to spoléhá na to, že vy ten bit, který sebou chcete nosit, si pomocí toho kydexového prvku připevníte k tomu pouzdru a máte ho vždycky sebou. Následně potom ho jenom výjmete a můžete si ho zasadit do toho nože a samozřejmě potom s použitím pouzdra, když to máte takhle složený, pouzdro na to má otvor, můžete něco utáhnout. Tenhle ten šestihran, kterým vlastně vy to budete utahovat, se postupně zužuje, takže ten bit v tom drží tak, že vám nepropadne skrz, takže klidně můžete trošku zatlačit, pak to jenom vyndáte. Za mě nůž Buzzard je moc pěkný model, který určitě stojí za vaší pozornost. A navíc ho tedy můžete mít v černý i ve klasické stříbrné barvě. Tak, pojďme si projít další modely, je jich tady spousta a rád bych se jim věnoval jenom okrajově, abyste věděli, co tady vlastně k dispozici. Vezmeme to hezky zprava doleva, napravo mám takový trošičku odvážnější nože, nalevo potom standardní a tady uprostřed mám model Open Field. Klidně můžeme začít tím, jelikož to je můj velký favorit, jedná se o standardní bushcraftový outdoorový nůž, který nemá žádnou povrchovou úpravu, jako i barevnou, je to v standardním satinu, je to krásný matroš, je to z Miloxu, zase kryo kalení, máme tady hezky udělaný vlastně ty střenky, že tady máme tu limetkovou, když na to někde spadne, nemusíme se bát, že to bude špatně vidět, jelikož ta limetková poměrně dost svítí, takže díky tomu máme to takhle hezky zvýrazněný. Ty střenky se dělají z několika různých materiálů, máme tady buď to G10, máme tady samozřejmě mikartu, máme tady pochopitelně i uhlíkový vlákna, který postupně připravují, momentálně využívají jenom vlastně tu G10 a tu mikartu jako takovou a tu uhlíkovku se moc těším. Ten model je za mě velice přitažlivý a asi to bude můj další nůž, který budu testovat. Líbí se mi tlustá čepel, která samozřejmě potom podporuje jakoukoliv manipulaci s tím. Tak, pojďme hezky zprava. Tady máme nůž, který se jmenuje... Tak, přesně toho jsem se bál, že ty nože budu brát. Tady máme nůž, který se jmenuje Final Call 3. Je to hodně pěkná designovka s tou oranžovou rukojetí, zároveň černění, mimochodem to černění, všechno, co má vlastně černou nebo povrchovou úpravu jinou, ať už bílou nebo tu bronzovou, tak je black powder coating nebo white powder coating, potom podle toho, jakou to má barvu. Je to povrchovka, která ochrání ten nůž, nicméně to není úplně potřeba, jako všechno to jsou kvalitní materiály, které vám samozřejmě korodovat nebudou, ale je tady pěkný, že máme vlastně tu povrchovku. U těch taktických nožů se to hodí a ten black powder potom bude dělat takovou pěknou patinu, když to budete tahat z toho pouzdra, co s tím dělat, tak postupně to bude vlastně prosvítat a bude to vypadat moc pěkně. Osobně mám rád, když ty nože mají takovej ten dotek toho používání. Takže Final Call verze 3, drop point čepel, máme tady použitou materiál Sleipner, zase kryokalení a na té jedné straně máme americkou vlajku takhle pěkně vyraženou přímo do té povrchové úpravy, zároveň tady vlastně ta čepel je dvousečná až po tuhle úroveň, takže tady máme oboustranný ostří, takže taková dýka, ačkoliv je to ve výsledku potom vlastně ten drop point. Následně Final Call 4, moc pěkný nůž, taky zase udělaný hodně agresivně, opět tady máme tu americkou vlajku, je to taková poslední volba Final Call, opět použitá ocel Sleipner, verze 4 proti verzi 3, jak je vidět, maličko upgradeovaná, co se týče tvaru. Další nůž, který se tady podíváme, je z D2 a je to White Noise, bílošedý nůž, moc pěkně zase udělaný, pěkná tlustá čepel, drop point konstrukce. Hezky se to drží, oni to mají vlastně opracovávaný pomocí 3D technologií, takže to krásně padne do ruky, je to hezky vytvarovaný, anatomický, takže u toho není vůbec žádný problém. Následně můj další favorit, model Veritas, máme tady Wharncliffe čepel, zase z D2 udělaný, black powder coating, tlustá poměrně konstrukce, hezky se to drží. Ta struktura, textura je udělaná fakt pěkně. Líbí se mi tyhle jejich koncovky, kudy vlastně můžete protáhnout například paracord, který k tomu samozřejmě dostanete vždycky do barvy toho nože, především těch střenek, takže oranžový k těm Final Callům, černý potom vlastně k těm černým nožům a k tomu Open Fieldu dostanete taky limetkový paracord, takže za mě hezky vyřešený. Potom dál jejich největší a nejtěžší model Stigen N690, zase black powder coating, drop point čepel, opravdu velice masivní, robustní nůž. Můžeme se přesunout dál. Hawkeye, poměrně zajímavá konstrukce, samozřejmě tohle je především designovka, nepředpokládám, že tyhle otvory by úplně k něčemu měly tolik sloužit, ale může si k tomu najít každý svoje využití. Máme to zase N690, hezký drop point s tím vrškem nahoře vystouplým, zároveň tady maličku takový ten husí krk, aby se to dobře drželo.
Zase moc pěkně zpracovaná ta rukojeť, líbí se mi hluboký first finger groove na to, abych opravdu měl dobrou kontrolu nad tou čepelí jako takovou. Následně tady máme další víceméně outdoorový nůž, který je ten Nocturne. Máme tady velice zajímavý tvar té čepele, bronzovou povrchovou úpravu, zároveň tady je povrch vlastně, nebo takový prvek, který slouží pro křesadlo, jelikož samozřejmě, když to budeme mít zaoblený, tak to křesadlo úplně nepůjde s tím křesat a nechceme si kazit čepel, takže tady máme to vlastně udělané takhle. D2, hezky vytvarovaný, pěkný nůž. Posuneme se dál, máme tady první a poslední tanto, jmenuje se Gekido, což je samozřejmě japonský název. Hezky vytvarovaný, líbí se mi, že se ta čepel, nebo respektive ta rukojeť, svažuje maličko dolů, zase mi to dává takový jiný pocit z toho držení nože, zároveň potom samozřejmě i na revers. Gekido mají otestovaný, mají na to moc pěkný testy, mimochodem samozřejmě my budeme dělat taky testy, máme vlastně jeden nůž Veritas a máme jeden nůž, který teďka momentálně používám typu Buzzard a budeme to pěkně nosit, testovat, budeme s tím sekat, budeme s tím bodat, budeme s tím páčit, zkrátka se k tomu budeme chovat trošku jako prasata, aby jsme věděli, co ty nože vlastně zvládnou. My už to vlastně víme, viděli jsme spoustu zátěžových testů, který vlastně i společnost Hydra Knives má na svých stránkách, klidně se můžete podívat, dám vám to i dolů do odkazu tohle z toho videa, takže se klidně koukněte, abyste viděli, co vlastně ty nože zvládnou. Mimochodem, tohle je zase čepel Sleipner. Potom tady máme poslední dva nože, které jsou takovým standardem, není to úplně nic šíleného, jako je například ten Final Call nebo něco takového. Jsou to opravdu standardní nože, ten Drop Point, model Asus, máme to zase z Niloxu, hezky udělaný, takový poměrně malá čepel oproti vlastně tomu, co jsme tady viděli například u toho Stygianu, ale zase hezky udělaný, pěkně se to drží. No a poslední je model Casus Belli. Casus Belli je prakticky, jak bych to řekl, například když Hitler zaútočil na svůj vlastní satelit a převelí vlastně svoje vojáky za polskou armádu, tak to byl Casus Belli, to znamená, byl to důvod k válce, vlastně Hitler si sám vytvořil takový důvod k válce a Casus Belli je právě označení toho jediného důvodu, který potřebuje stát k vyhlášení války někomu jinému. Takže Casus Belli, moc hezky zpracovaný, líbí se mi, jakým způsobem je tady vlastně udělaná ta rukojeť, že máme tu oranžovou podsadu, zároveň šedý vršek a jak je to probroušený, tak nám to prosvítá opravdu taky moc hezký model. K těmhle všem modelům, k těmhle všem nožům vy si můžete zakoupit další věci, jak jsem říkal, například ten držák na ten bit, především k modelům Buzzard, ale máme tady i držák na Firesteel, na křesadlo, který se zase může hodit například k modelu Open Field, který jsem tady zmiňoval, ale i samozřejmě k nějakému dalšímu, který budete chtít, takže takovýhle pěkný, zase udělaný z Kidexu. No a potom tady máme různé možnosti, jakým způsobem si to můžete ještě připnout. Prakticky například průvleky na opasek, takže vy si pak můžete vzít to pouzdro a místo toho vrchního průvleku ten jenom sundáte a nahradíte to těma průvlekama. Vždycky ta vrchní část půjde skrz tu ocelovou a ta spodní půjde potom skrz ten průřez. A tyhle můžete prakticky používat, myslím si, že ke všem nožům, který mají souměrně udělané otvory. Open Field to bohužel není, ale všechny ostatní mají souměrně udělané otvory vlastně na tom pouzdru a vy si tam můžete dát tyhle ty průvleky na opasek. Stejně tak vlastně na model Buzzard. Ten se dodává bez možnosti upevnění, jakož je opravdu plochej, aby se ho úplně v pohodě můžete dát někam do kapsy, nebo samozřejmě si ho otočit, ale si ho na krk, nebo si ho někam dát, a nebo si k tomu samozřejmě můžete dokoupit potom buď to průvleky, které jsou černý, nebo takovejhle písek, anebo samozřejmě potom nějaký teklouk nebo něco podobného. Já osobně ho nosím právě tady umístěný vzadu, takhle, a tekloku. No přátelé, snad jsem vás tady úplně nezačal nudit. Doporučuju se na ty nože podívat, už jsou skladem, jsou to moc pěkný kousky, věřím, že nám budou dělat radost a moc se těším na první testování právě modelu Veritas a na nějaké srovnání po třeba půl roce nošení u modelu Buzzard, který teďka momentálně využívám. Jak jsem říkal, Hydra Knives, pěkný kousky na Top Army Shopu. Děkuji moc za vaši pozornost, postupně začnu zpracovávat jednotlivý videa, abyste viděli každý ten nůž, aby jsme se k němu vždycky dostali, podívali se na nějaký detaily, řekli si nějaký další data k tomu, abyste tak věděli, co vlastně tady nabízíme. Mějte se krásně, díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.